bratři, milé sestry, milí přátelé, opět se že setkáváme tímto způsobem, kdy jsme nuceni nahrát naší bohoslužbu a tentokrát zcela výjimečně, protože jsme předpokládali, že bohoslužba bude probíhat fyzicky nebo aspoň částečně pro některé z vás fyzicky, ale jak víte, nebylo to možné. Dovolte mi, abych se na úvod pomodlil a budeme pokračovat potom dál. Pane, prosím za to, abys nám všem dal sílu, aby si nás povzbudil a požehnal. Potřebujeme tvé povzbuzení a požehnání a prosím, posil všechny nás v rodinách, v tom kruhu našich blízkých, ať máme sílu se povzbuzovat. A dej, pane, co můžeme co nejdříve sejít, pane, jako to je tělo pohromadě. Amen. A je čas 25. je božího vánoční, první svátek vánoční. A vlastně dnešní bohoslužba měla být trochu zvláštní, speciální, protože byli zvoleni noví starší. A byli zvolen Tomáš Gregor, Martin Číčel, já a Mila Jochmanová. A měli jsme stát před sborem a složit slib, což nebude možné a budeme nuceni vlastně tento slib trochu odložit jako téměř vše, co se odehrává v té naší dnešní době. Ale věřím, že se ty věci dají do pořádku a že se budeme moci zase setkat co nejdříve a bude možné se vrátit aspoň částečně k tomu setkávání a k životu, na který jsme byli zvyklí. Ten dnešní úvod do bohoslužby bych rád zahájil slovem, které je vánoční, ale připravil jsem si takovou poznámku k tomu. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Tento první majetkový soupis se konal, když v Sýrii spravoval Quirinius. Všichni se šli dát zapsat, každý do nového města. Také Josef se vydal do Galileje, z Galileje, z města Nazareta, do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém. Poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Když tam byli, naplnili se dny a přišla její hodina. I porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. Je to typicky vánoční text. Lukáš ve svém evangeliu popisuje vlastně způsob toho, co se odehrálo a jakým způsobem vlastně Josef s Marií do Betléma přišli. My už to máme tak jako trošku zidealizované, díváme se na to, Marie, Josef, jesličky, potom tam pokračuje ten příběh o andělích a o těch, kteří přicházeli zdát hold svému spasiteli. Ale představte si tu situaci. Josef s manželkou, která je v 9. měsíci, putují neskutečně daleko, aby se dali zapsat. A nevím, jak to bylo pro Josefa, ale pro Marii to muselo být velmi těžké. A vlastně v podstatě ještě navíc nenašli ubytování. Situace, která byla zoufala. A samozřejmě ti lidé tehdy byli zvyklejší na tvrdší podmínky, na tvrdší zacházení, ale přesto se ocitli v situaci, která byla absolutně nezávidění hodná a představovala prostě veliký problém. Na druhou stranu, tato nekomfortní situace je vykoupena neuvěřitelnou nadějí, je vykoupena tím, že se narodí Mesiáš. A tak v tom krátkém zamyšlení, které mám jako člověk, který by měl vést bohoslužby a pokud bychom byli fyzicky, tak by to samozřejmě stálo za to více rozvést, si říkám, že občas ty naše nekomfortní situace nebo to, co procházíme, tím, co prožíváme třeba, co se nám zdá velmi nekomfortní, může na konci přinést něco dobrého. Možná to ještě nevidíme, nevíme, co s tím bude, nevíme, jak se vyvine celá ta situace u nás. Spíš spatřujeme problémy a vidíme samozřejmě ty těžkosti, které
Nepochybně jsou. Ale myslím si, že můžeme hledět s vírou do budoucnosti, protože jsme lidé víry. Jsme lidé, kteří nějakým způsobem jsou napojeni, ne nějakým způsobem, ale jsou napojeni na Krista. Na Krista, který se zrodil v podmínkách, o kterých to nikdo neočekával. V podmínkách, které byly nejchudší z chudých. A přesto přinesl zemi tu dobrou zprávu, dobrou zvěst. A nech nás posiluje tato víra v to, že i když se nacházíme v nekomfortní situaci, když se nacházíme v situaci, která mnohým způsobuje velké trable, nech se díváme do budoucnosti s tou vírou, že se to promění, že se ta situace změní a že budeme moci být, že jsme ti, kdo obdrží tu dobrou zprávu a budeme moci z ní čerpat. A nechci suplovat kázání, takže to nebudu dále rozebírat, ale chtěl jsem vás pozbudit alespoň takto mírně, abyste si mohli, abyste se mohli potěšit tím, že máme něco, co, na čem můžeme stavět. Ten pevný základ, kterým je Ježíš Kristus. A teď nechť vás tedy provází. Provází to vědomí, že náš Pán je s námi, že za nás vede ten zápas, že On sám prošel všechny ty těžkosti, takže nám rozumí. A tak bych vás chtěl pozdravit tím pozdravem Božím. Pokoj vám. Vám, vzdáleným i blízkým. A nechť se vy i vy pozdravíte doma třeba Božím pokojem a radujete se z toho, že si můžete navzájem potěšit tímto pozdravem. Je to Boží milosrdenství, že se můžeme nějakým způsobem takhle pozdravit a poslat si ten pokoj, který nám náš Pán dal. A tak předám slovo a chválu, teda slovo později Liborovi Trousilovi, který bude mít kázání, a poprosím potom Davida, aby nás provedl chvalami, aby nám zase nějakým způsobem dodal sílu a řekněme uvedl nás takto na vzdálenou, na tu vzdálenou situaci do chval. Nech Boží pokoj vás provází a čerpáte z něj svoji sílu. Amen. Ten hlas andělské trouby nám zazní za pár chvil. Dlouho tu radost čekám, až vejdu v nebes cíl. Ten hlas andělské trouby nás baví oko hůl. Vzlétnem do jasných výšin, vzít z času věčných dnů. Blíží se slavný den, blíží, ne, není to sen, až Pán pro nás přijde a vezme si nás. Ten zvuk andělské trouby nám zazní z nebe zbran, vzít z Pánu do oblaků den, celá země ze všech stran. Tak vás se v pokoji s Bohem dřív nebi budem dál, vzdat Pánu čest a slávu a zpívat písně chvál. Blíží se slaví, Pán pro nás přijde a vezme si nás. Blíží se slaví den, blíží, ne, není to sen, až Pán pro nás přijde a vezme si nás. Blíží se slaví den, blíží, ne, není to sen, až Pán a vezme si
ještě vítěz nad smrtí. Ježíš je vítěz a Pán. Ježíš je král, Ježíš je Pán nad smrtí. Ježíš je vítěz nad smrtí. Ježíš je vítěz a Pán. Bratři, milé sestry, já jsem rád, že opět můžeme být spolu ve spojení.
A já bych na ten dnešní den chtěl přinést jednu takovou myšlenku z Božího slova. Dneska 25. Božího je to vlastně čas, kdy nějakým způsobem přijímáme, nebo si troufnu říct, konzumujeme ten dar, který máme v Bohu. Tedy to, že na svět přišel Boží syn, přišel Pán Ježíš, on Bůh, Boží syn, se stal také člověkem a přebýval mezi námi. Narodil se jako člověk a žil uprostřed lidí. A ten čas vánoční se podle tradice by se měl odehrávat v režii odpočinku, v režii dobrého jídla, prostě, jak už jsem řekl, v takovém tom pomyslném konzumování toho dobrého, co v Bohu mám. A Pán Ježíš přišel, narodil se a to má samozřejmě praktický dopad. On sám je tím darem, darem pro nás, pro lidi, darem pro lidstvo. A my se z toho můžeme radovat, můžeme to pomyslně oslavovat a radovat se z toho Božího daru, který nám je skrze Pána Ježíše Krista dán. A můžeme si připomenout text z proroka Izajáše z 9. kapitoly, kde čteme toto vyznání. Neboť se nám narodí dítě, bude nám dán syn, na jehož rameni spočine vláda. A bude mu dáno jméno divoplný rádce, božský bohatýr, otec věčnosti, vládce pokoje. Jeho vladařství se rozšíří a pokoj bez konce spočine na trůně Davidově a na jeho království. Upevní a podepře je právem a spravedlnost od toho času až na věky. Horlivostí Hospodina zástupů to učiní. Tak je to prorocký text, který se v Pánu Ježíši naplnil a svým způsobem se ještě naplní, až se Pán Ježíš v plnosti ujme vlády. A samozřejmě je to důvod k radosti a proto i Boží hod, proto ta radost. Ano, věci se dějou tak, jak mají. Věci se dějou podle Boží režie a můžeme se z toho radovat. Nicméně já jsem chtěl, abychom dneska ještě promýšleli trochu jiný pohled, kdy vlastně ta oběť Pána Ježíše, celé to poselství Evangelia se rodilo z nějakých základů, z nějakých situací a vlastně celý ten příběh narození Pána Ježíše je příběhem odvahy, je příběhem oběti a je příběhem pokory. A chtěl bych takový krátký pohled na Marii, na Josefa, na samotného Pána Ježíše a potom do jednoho starozákonního textu, který nám může být motivací. Je to příběh, kdy Izraelité stojí před zaslíbenou zemí, do které mají vejít, kterou jim Bůh dal jako určité dědické právo. A oni se rozmýšleli, jestli tam mají vejít, nemají a řeší určité okolnosti té situace. Tak jak už jsem řekl, příběh odvahy, oběti a pokory. Když se podíváme na Marii, tak Marie jako mladá žena, která byla zasnoubená s Josefem a vyhlížela ten den, kdy se vezmou a budou spolu žít jako manžele, tak ji navštíví anděl, navštíví s takovým zvláštním poselstvím, a totiž, že Bůh si vybral proto, aby porodila Pána Ježíše Krista, aby porodila toho dlouho očekávaného Mesiáše. Pro Marii to bylo pochopitelně překvapení, neuměla si to představit, jak se to všechno stane, a tak s tím andělem to nějak řeší, mluví o tom. A potom čteme v Lukášovu evangeliu tu odpověď, kterou Marie dává tomu anděli na tu výzvu, kterou jí přinesl. Marie řekla, hle jsem Pánova otrokyně, nech se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Marie vyznává, jsem z toho překvapená, jsem z toho šokovaná, netuším, jak se to může stát, vždyť nežijí s mužem, jak mohu otěhotnět, nerozumím těm věcem. A přesto říká, hle, jsem Pánova otrokyně. Ať Bůh udělá, co on uzná za vhodné.
A Marie otěhotní, čteme v jiném evangeliu, za chviličku se na to podíváme, že Marie počala, nebo také otěhotněla z Ducha Svatého. Samozřejmě ty otázky, co Josef, co příbuzní, teď oni ví, že ještě nejsme sezdaní, co si budou myslet o mně a tak dále. Byl to opravdu příběh odvahy. Marie se vydává takto v šanc Pánu Bohu, ale pochopitelně i lidem. Možná i prošla odmítnutím, možná i prošla všelijakým posměchem. Riskovala svůj vztah s Josefem, protože Josef samozřejmě věděl, že s tou svojí snoubenkou nic neměl, co se týká intimnosti, a tak potom také byl překvapený, když řekla, že je těhotná. A ten příběh pokračuje. Tedy Marie, odvážná mladá žena, Josef, čteme, s narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka Marie byla zasnoubená Josefovi. Dříve, než se sešli, zjistilo se, že je těhotná z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vystavit hanbě. Nejenom hanbě, ale také mohla riskovat ukamenování. Rozhodl se propustit jí tajně. Když to rozvážil, hle, Pánův anděl se mu ukázal ve snu a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii, svou ženu, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodí syna, dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. To všechno se událo, aby se naplnilo, co bylo řečeno od Pána skrze proroka. Hle, ta Pana otěhotní, porodí syna a dají mu jméno Immanuel, což v překladu znamená Bůh s námi. Když se Josef probudil ze spánku, učinil to, jak mu nařídil anděl, a přijal svou ženu. Tak bratři a sestry, znova veliký příběh odvahy, oběti a také pokory. Josef reaguje na těhotenství své snoubenky tehdy. Říká si, jak je to možné. Neuměl si to pochopitelně vysvětlit, zřejmě ji podezíral z nevěry, z cizoložství, ale nechtěl jí vystavit hanbě, měl jí rád a taky chtěl potajmo propustit, prostě se s ní rozejít. A ve snu k němu promluví anděl, řekne mu: Josefe, nedělej to, všechno je v pořádku, neboj se, je to věc nadpřirozená, je to věc Božího ducha, je to věc Boží, a naopak tvoje žena, jak říká Boží slovo, porodí Mesiáš. Tak Josef, nejsem si úplně jistý, že z toho byl nějak jako zvlášť moudrý, byť to byli lidé, kteří očekávali příchod Mesiáše, ale že zrovna se to stane tak, že jeho snoubenka toho očekávaného Mesiáše porodí, že bude jako kdyby patřit do té jejich rodiny biologicky, tak to bylo jistě pro Josefa překvapení. Ale Josef opět je odvážný a přijímá tu svoji ženu. A Josef riskoval, protože ti lidé mu mohli říct: no prosím tě, ty si bereš, tak ty jsi s ní už tou svojí snoubenkou něco měl před svatbou. To se nepatří. A nebo naopak, zase to mohlo být tak, tak ty si bereš ženu, která s někým jiným něco měl. Ale Josef prostě byl odvážný, přijal to tak, jak to Bůh mu zjevil ve snu, a šli do všelijakého rizika odmítnout. No a Pán Ježíš, samozřejmě, ten byl ze všech nejodvážnější a pochopitelně je. A o něm můžeme přečíst takové krátké svědectví z Janova evangelia z první kapitoly od prvního verše. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno vzniklo skrze ně a bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlo lidí. A to světlo ve tmě svítí, a tma je nepohltila. Objevil se člověk poslaný od Boha, jehož jméno bylo Jan, tedy Jan Křtitel. Ten přišel jako svědek, aby o tom světle vydal svědectví, aby skrze něho všichni uvěřili. On sám nebyl to světlo, ale přišel, aby o tom světle vydal svědectví. Bylo tu pravé světlo, které osvěcuje každého člověka.
to přicházelo na svět. Na světě byl, svět skrze něj vznikl, ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se božími dětmi, těm, kteří věří v jeho jméno. Ti se nenarodili z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, jakou má od Otce jediný syn plný milosti a pravdy. Tak čteme to vyznání o tom, jak Pán Ježíš přišel sem na svět, jak přišel, narodil se, slovo, které bylo u Boha, se stalo i tělem a přebývalo mezi námi. A máme tam, je to velký příběh, je to slavný příběh, je to slavná událost, která nám přinesla spásu, záchranu nám lidem. Ale zároveň tady čteme některé takové poznámky, ani ne jako nějaké naříkání, spíš konstatování těch faktických věcí, tak jak se děli. A čteme tady, svět ho nepoznal. Svět nepřijal Ježíše, nepoznal, že on je Mesiáš. Byli jednotlivci, byli někteří, ale většinově byl nepřijatý. Dokonce tam čteme jeho vlastní, přišel do vlastního národa. I vlastní rodina, ne všichni, ale v podstatě ho odmítali. Tedy byl to příběh jak slavný, tak také příběh oběti, odvahy, ale i odmítnutí. A potom tady čteme, slovo se stalo tělem, Ježíš se stal i člověkem. A přebýval mezi námi. Jiný překlad používá v tom slově přebývalo mezi námi, stanovalo mezi námi. Bůh, Ježíš, přišel na svět, aby přebýval, aby stanoval mezi námi. Tak bratři a sestry, my žijeme v době, kdy lidé mají svoje byty, mají svoje domy, mají svoje zázemí, mají svoje nějaké materiální vybavení, máme auta, chaty, všechno možné. Ježíš, Bůh, stanoval mezi námi. Když jste někdy stanovali, tak víte, že stanování je na jednu stranu jako dobrodružná věc, někdy to může být jako romantické, ale stán je obydlí, které není obvyklé trvalé. V naší kultuře, v naší společnosti, když někdo trvale stanuje, tak je to většinou bezdomovec, který nemá ten pevný dům, který nemá to pevné zázemí. Ale má někde nějaký příbytek, někde v lese, někde ve křoví, kde nocuje, kde má nějaký kout, kde by hlavu složil. A víte, že Pán Ježíš, když ho osloví jeden z učedníků, že chce jít za ním, tak Ježíš mu odpovídá, i lišky mají svoje nory, mají svoje doupata, ale syn člověka nemá místo, kde by hlavu složil. A vlastně Ježíš mluví o tom, že nemá nějaký dům, nemá nějakou garzonku, nemá nějakou vilu. Prostě on žil tady na zemi, chodil, sloužil, přebýval tam, kde ho přijali, ale neměl nějaké trvalé zázemí. Má to určitý prorocký i takový nádech, protože Pán Ježíš věděl, že se také vrátí k Otci, ale také to ukazuje na to, že byl ochotný snášet podmínky nějakého takového ne úplně příjemného pobytu tady na zemi. A zase v tom vidíme i tu Ježíšovu odvahu, že mu nešlo o to, aby byl uctíván jako král, aby mu všichni tleskali a lidé mu nosili dary a žil v nějakém přepichu, ale přišel, aby sloužil druhým. A v tom je ta odvaha jeho víry. A já jsem chtěl zmínit, když mluvíme o Pánu Ježíši jako o daru, který byl dán lidem, z kterého my máme mít ten užitek, tak když někomu dáváte dar a jste štědří lidé, tak vlastně riskujete odmítnutí, že ten dar se nebude líbit, nebo se bude lidem zdát nevhodný, nebo že bude nějakým způsobem laciný. A dneska v té naší kultuře se často krádávají lidem peníze, protože to je nejjednodušší, vemete obálku, do toho dáte nějaký obnos, dáte to tomu člověku, ať si ten člověk pořídí, co chce. A já to teď nezlehčuju, prostě je to tak nastavené, ale když si lámete tu hlavu, co by toho člověka potěšil? Když si dáte tu práci nějak porozumět, co tomu druhému přinese radost, co pro něj bude potěšením, ale také i užitečné,
tak to je daleko možná větší oběť, než jenom ta obálka, byť, jak už jsem řekl, to nechce zlehčovat. A Bůh dal to nejlepší, co měl. Dal vlastního syna, aby my jsme mohli dojít záchranu. A přesto mnozí lidé Pána Ježíše do dneška odmítají a nechtějí s ním nic mít a ani ho nepřijali. A přitom to byl dar opravdu spečetěný krví. Dar, který Pána Boha stálo všechno. Asi nikdo z nás by se nechtěl vzdát vlastních dětí nebo něčeho takového. A já jsem si uvědomil jednu takovou věc, když jsme rodičům nesli nějaké dárky a nějaké jsme si nesli včera také od nich. A tak jsem vzpomínal na to, když jsem byl mladší a když jsme měli malé děti a když jsme k ním takto chodívali, to určitá tradice, kdy je navštěvujeme, tak jak jsme tam šli pěšky, zpátky jsme nesli v baťohu nějaké dárky, děti jsem vezl na sáňkách. A když si to představím dneska, tak samozřejmě, kdybych chtěl vést na sáňkách něco, když venku není sníh, tak asi bych byl za podivína. Ale přesto jsem si říkal, zvládl bych to dneska, udělal bych to dneska. Včera jsem tam byl autem, takže jsme se sedli a auto musel jsem ho teda řídit, ale že jo, jede to z kopce, jede to tak trochu samo. Prostě člověk si odvyká přinášet nějaké oběti, protože žijeme v určitém blahobytu, v pohodlí, v určitém, troufnu si říct, i luxusu. A přinášet nějakou oběť pro nás není vždycky úplně přirozené. A já jsem chtěl, abychom přemýšleli v kontextu s Pánem Ježíšem o té odvaze víry, kterou on přinesl, kterou přinesla Marie, Josef a Ježíš, samozřejmě ten, který to přinesl v té plnosti. A chtěl jsem vám před oči ještě dát jeden takový příběh ze Starého zákona, kdy Bůh se rozhodl v té starozákonní době zachránit svůj lid, vyvezl z otroctví Egypta, které pro nás novozákonní lid představuje určité otroctví hříchu, aby nemuseli otročit, aby nemuseli tam žít pod tím bičem faraona, pod bičem otrokáře. A dovedli je na práh zaslíbené země, kde to mělo být všechno jiné, kde oni měli žít v radosti, v takové plnosti s Bohem podle jeho pravidel. A ti lidé stojí na prahu té země, prochází tou pouští, přichází na hranici té země a teďka přemýšlejí, jestli tam mají vstoupit. A Bůh je vybízí a říká, jo, vstupte tam, bude to dobré, já budu s vámi. A Mojžíš, který v té době vedl ten lid, tak posílá zvědy a říká, dobrá, tak vstupte do té země a sami se přesvědčte, že to je země dobrá. Tedy budu číst z Numery z 13. kapitoly od 17. verše. Mojžíš je poslal prozkoumat kenánskou zemi a řekl jim, jděte z hůru Negebem, vystupte pak na pohoří a zjistěte, jaká je země a jaký lid ní sídlí. Zda je silný nebo slabý, zda je ho málo nebo mnoho, zda je země, v níž sídlí dobrá nebo zlá, též zda jsou města, v níž sídlí otevřená nebo upevněná, též zda je to země úrodná či neúrodná, zda jsou v ní stromy nebo ne. Buďte odvážní a přineste něco z ovoce té země. Byl totiž čas raných hroznů. Šli tedy a prozkoumali zemi od pouště k Sínu až k Rechobu po cestě do Chámatu. A šli z hůru Negebem a jeden z nich přišel až do Hebrónu, kde žili Achínam, Šešaj a Talmaj, splozenci Anáko. Hebrón byl vystavěn 7 let před egyptským Soánem. Přišli až k úvalu Eškolu, kde uřízli ratolest s jedním vinným hroznem. 2 jej museli nést na sochoru a několik granátových jablek a fíků. To místo se nazývá Eškolský úval. To je úval hroznů, podle hroznů, který tam Izraelci odřízli. Po 40 dnech průzkumu země se vrátili zpět. Přišli konečně k Mojžíšovi a Áronovi a k celé pospolitosti Izraelců na Páramskou poušť do Kádeše. Podali jim a celé pospolitosti zprávu a ukázali jim ovoce země. Ve svém vyprávění mu řekli, vstoupili jsme do země, do níž si nás poslal. Vskutku oplývá mlékem a medem. A toto je její ovoce.
Jenomže lid, který v té zemi sídlí, je mocný, města jsou opevněná a nesmírně veliká. Dokonce jsme tam viděli potomky Anákov. Na jeho země sídlí Amálek, na pohoří jsou usazeni Chetejci, Jebúzejci a Emorejci. Při moři a podél Jordánu Kenejanci. Káleb však uklidňoval lid, bouřící se proti Mojžíšovi a říkal, vzhůru, pojďme, obsadíme tu zemi a jistě se jí zmocníme. Ale muži, kteří šli spolu s ním, tvrdili, nemůžeme vytáhnout proti tomu lidu, vždyť je silnější než my. Tak bratři a sestry, jak už jsem říkal, boží lid stojí na prahu zaslíbené země, má tam vejít na boží pokyn, má slib, že Bůh bude s nimi a tady slyšíme to svědectví o tom průzkumu. A ten závěr toho průzkumu je asi takový. Tak ty průzkumníci říkají, ano, ta země je dobrá. Říkají, ano, ovoce té země je dokonce nadprůměrné. Ten jeden hrozen tam nesou na sochoru a další věci. A v podstatě také říkají, ano, Hospodin nás tam posílá, slíbil, že bude s námi. Ale potom říkají, jenomže. Je tady nějaké ale, tady nějaké jenomže. A to jenomže v podstatě oni vysvětlují tak, no ale to není tak, že tam napochodujeme a budeme tam, ale budeme muset nějak jako pracovat na obsazení té země. Budeme muset bojovat s těmi lidmi, kteří tam jsou, protože oni nás budou odmítat, oni se jen tak nevzdají a budeme v nějaké konfrontaci. A říkají nepřátelé, ti ostatní lidé, kteří tam jsou, kteří nežijou s Bohem, kteří si žijou jinak než my, tak mají převahu, jejich většina. A oni říkají, tak za takovou cenu my tu zaslíbenou zemi nechceme, nechceme tam vejít a nepůjdeme. A odmítají tu boží nabídku, ten boží dár. A mě to připomíná, bratře a sestry, situaci, v které jsme dneska. My tady máme nabídku spásy skrze Pána Ježíše Krista, ale lidé jistě touží po záchraně, touží po dobrých věcech, které Bůh nabízí. Ale možná zatím trochu tuší tu konfrontaci s tím způsobem toho života, který žijou lidé dnes. Možná nechtějí mít tu odvahu, jako Marie, která řekla, hle, jsem otrokyně Páně. Nemají možná tu odvahu jako Josef, který přijal tu svoji ženu přesto, že to znamenalo možná odmítnutí a nějaké zostuzení a nějaké pomluvy a nějaké těžkosti. A rozhodně nemají odvahu jako Pán Ježíš, který přišel do svého vlastního, jeho vlastního nepřijali, svět skrze něj byl stvořen, ale Pán Ježíš tady uprostřed, on Bůh, vlastník všeho, tak stanuje uprostřed lidí a nemá ani vlastní zázem. A já jsem nás chtěl vybídnout, aby jsme o tom přemýšleli, protože i v tom textu, když ty průzkumníci jdou do té země, tak Mojžíš jim říká, buďte odvážní, buďte odvážní. Josué, když po Mojžíšovi vede zase celý ten lid, celý ten národ, tak mu říká, hlavně buď, Josué, odvážný, buď smělý a odvážný. Je to zřejmě vybídka, která platí i pro nás, křesťany, toho soudobého věku. Abychom měli odvážnou víru. Abychom neměli ten dojem, že si jen tak jako sedneme a všechno proběhne kolem nás a my se najednou objevíme v nebi. Máme být odvážnými následovníky Pána Ježíše a s odvahou tu boží nabídku, ten boží dar v Kristu Ježíši přijímat. A chtěl bych se s vámi rozloučit takovým textem, takovým pohledem do budoucnosti s textem z knihy Zjevení z 13. kapitoly od 5. verše. A je tam situace, kdy Bůh sedí na trůnu a promlouvá prorocky vlastně k celému lidstvu, tedy i k nám. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hele, činím všechno nové. A řekl, napiš, tato slova jsou věrná a pravá. A řekl mi, stalo se, já jsem alfa i omega, počátek i konec. Já dám žíznivému zadarmo napít z pramene vody života. Kdo vítězí, dostane jako dědictví, budu mu Bohem a on mi bude synem. To je to dědictví. Bůh chce být tvým Bohem. Avšak bázliví, nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, smilníci, kouzelníci, modloslužebníci, všichni lháři mají svůj díl v jezeře, kde hoří oheň a síra, což je druhá smrt. Bratře a sestry, čteme tady seznam jakýchsi hříchů, který oddělují člověka od Boha.
seznam, kdy lidé nechtěli vyjít z kouzlení, ze smilstva, ze lhání, z jiných věcí. Ale na prvním místě, což je zvláštní, jsou tam jmenováni bázliví. A mohli bychom zkoumat, co to všechno znamená. Ale je to určitý protiklad odvahy. A samozřejmě to neznamená, že my nikdy nemáme strach, že jako ze všem jsme smíření, všechno nám jde, neprožíváme nějaké napětí. Ale věřím, že to znamená, že ten bázlivý člověk v tom kontrastu, kdy má přijmout ten dar, tu nabídku Boží v Kristu Ježíši, tak ji možná raději odmítne proto, protože nechce být konfrontován se životním stylem této doby. Nechce se přiznávat ke Kristu takovým tím konfrontačním způsobem, kdy lidé odmítají Krista, kdy odmítají přijmout ten Boží dar, protože prostě nemají odvahu žít jinak uprostřed této doby. Nechtějí být doslova otroky Božího království. Chtějí, mají radost z Boha, mají radost z Božích věcí, ale ne natolik, aby tomu obětovali všechno, celý svůj život. A já jsem vás chtěl vybídnout, když máme mít užitek, když máme doslova hodovat, konzumovat ten Boží dar, který nám byl dán v Pánu Ježíši Kristu, abychom měli tu odvahu víry přijmout ten Boží dar, přijmout tu Boží nabídku, přijmout Pána Ježíše Krista ze vším všude, co to obnáší a co to stojí. Marie měla tu odvahu, Josef měl tu odvahu, Ježíš, když šel sem na zem, měl tu odvahu přes všechno odmítnutí a těžkosti, které to přineslo, včetně ukřižování. Máme my i my tu odvahu následovat tyto věrné, které nás předešly. To je něco, co každému z nás přeji. Přeji to sobě, abych měl odvážnou víru. Přeji to i pochopitelně vám, i nám všem. A tak bych chtěl se za nás modlit a vyprosit nám i požehnání a vedení do dalších časů. Pane Ježíš Kriste, jsem ti vděčný, že můžeme sledovat tvůj život, můžeme sledovat život Marie, můžeme sledovat život Josefa. A pane, vidíme, že ten dar, který byl dán v tobě, je také spojený s odvahou, je spojený s obětí, je spojený s pokorou. A já tě prosím za nás jako mostecké společenství, aby i naše víra byla odvážná, byla spojená s obětí pro tebe, pro tvé království a byla spojená s pokorou vůči tobě i pochopitelně vůči sobě navzájem. Tak vám žehnám, bratři a sestry, ve jménu Pána Ježíše Krista, abyste se radovali z toho, co máme v Kristu, aby jsme měli odvážnou víru v těchto časech i časech, které jsou před námi. Amen. A tak se mějte dobře a těším se, že se uvidíme zase na další bohoslužbě, anebo na modlitební, anebo na biblické hodině. Pokoj vám a nashledanou.